kde se snažím vlastně nějakým způsobem vám ukázat, jak byste si některé věci mohli dělat sami a nemuseli potom platit třeba grafické studia nebo grafiky a zároveň, abyste dokázali potom třeba s těmi grafiky a s tiskárnami komunikovat, abyste znali takový ty základní pojmy, které se v tiskařině vyskytují. Kdyby vás cokoliv v průběhu napadalo, tak se mě ptejte, klidně mě přerušte. Ty tři části jsou rozděleny na takový obecnější úvod, potom to, jak by měl grafik fungovat a potom už budou takové ty praktické části, jak zvolit správné barvy, kombinaci barev, jak zvolit správné písmo, kde najdete písma, kde najdete fotky, jak je to s licencema a na závěr potom už bude takový jako zopakování, ukážu vám praktické příklady a to bude všechno, pak samozřejmě bude prostor pro dotazy. Takže první, co je takový klíčový krok, je, než začnete cokoliv dělat, ujasnit si, čeho chcete dosáhnout a pro koho vlastně ten výsledný produkt děláte. Čas jsou peníze a profesionál potom nad tím stráví zlomek času toho, co vy. Jak to mám uvedený v tom prostředním odstavci? Jo, když budete mít chuť na salám, tak taky si ho budete koupit tadyhle vedle do řeznictví a nebudete zabíjet kvůli tomu prase. Nejdřív zase bude taková obecnější část, to znamená, jak barvy působí na lidi, protože každá barva působí jiným způsobem. Tady ještě to, co jsem před chvílí nakousl s tou černou a vlastně s těmi monitory. Problém je, že monitory zobrazují barvy v tomhletom systému barev RGB, což je red, green, blue, červená, zelená, modrá. A tiskárny pracují v principu CMYK, cyan, magenta, yellow a to K je black, protože jo, cyan, magenta, to asi jasně nemusím překládat. A ta black, ono totiž tady vidíte, že v počítači složením těch tří barev dostaneme bílou, kdežto složením těch tří vtisků dostaneme černou. Potom, co je další, tak samozřejmě to určitě tu zkušenost máte, že na pěti monitorech ta věc vypadá jinak. Krom toho, že se stačí, aby někdo stál trochu shaderem a už to vidí barevně jinak, jo, tak i prostě na těch pěti monitorech, ať už máte jakkoliv kvalitní notebooky, tak prostě na nich to bude vypadat vždycky jinak. Proto tiskárny, grafici by měli mít kalibrovatelné monitory, které prostě mají ty monitory nějak nastavené podle pravidel a v tiskárnách třeba se ty monitory pravidelně kalibrují na základě i papíru. Že vlastně, když se dá do té tiskárny, do toho velkého stroje nějaký papír, tak se veme kalibrační sonda, načtou se data z toho papíru, tak ta sonda si prostě veme, jaká je ten papír, má strukturu, barevnost, bělost, řekněme. Jo, a to se pak převede do toho počítače a už se pak pracuje s tím, že tam je takovýhle papír. No a teď k těm značením barev, tady to mám rozepsaný, že vlastně třeba tam je ta fialová, vidíte, že v tom CMYK má C, čili tý modrý je tam 31%, tohle je v procentech, tohle je v bitech, protože to RGB je v počítačích, takže aby to nebylo tak jednoduchý, takže magenty je tam 96%, žlutý 18%, černá tam je 1%, no a to RGB je od 0 do 255. Takže červený je tam 176, 255 bitů, zelený jenom 26, modrá zhruba v půlce. No a pokud jak se ty barvy skládají, tak mám ukázaný na dalším slajdu. Tadyhle vpravo je obrázek Pardubického náměstí a tady ho mám rozložený do těch jednotlivých barev. Takže když vemu jenom fotku modrý, tak vypadá takhle a tak dále. Na základě tohohle, jak najít ideální barvu? Když fotku vemete a projedete ji filtrem Mozaika, a ten filtr se dá najít kdekoliv v nějakým lepším grafickém editoru, tak ono vám vlastně udělá to. Já jsem tady dal schválně takovou jako menší, aby to bylo furt poznat, že to je ta fotka, ale kdybych tam nastavil menší detailnost, tak mě z toho zůstane z toho třeba 8 čtverečků a vlastně každý ten čtvereček je průměr té barvy v té dané oblasti. Takže já, když se tady podívám třeba tenhle ten šípek, jo, a teď se přesunu na tu rozkostičkovanou verzi, tak vidíte, že z toho šípku tam mám 6 červených najednou jenom. Ale tady, abych to uvedl na pravou míru, protože Zetor má červený logo, tak proto ta červená tam s tím sedí. A vidíte, že vlastně už tenkrát nad tím někdo přemýšlel, že traktory, které jsou pro práci v přírodě, jsou zelený, použijou červenou barvu jako doplňkovou, kontrastní.